Dobrý den, jmenuji se Miroslava Vodičková a dnes vás provedu tímto rodinným domem 5 plus KK, který se nachází v Ivančicích. Podíváme se společně i na garáž, okrasnou zahradu se zavlažováním, vyhřívaným bazénem, výhřívkou, saunou a letní kuchyní. Zaujala vás nemovitost? Zavolejte mi, ráda vás provedu. Miroslava Vodičková, Century 21, Bonus Brno.